Hezký dobrý večer všem. Moc děkuji, že jste si udělali čas na moji přednášku. Moje jméno je Jan Čižmár a moje přednáška bude o tom, jakým způsobem si můžete lokalizovat svoji webovou aplikaci, tedy přeložit do různých světových jazyků velmi snadno. Náš nástroj, který toto umožňuje, se jmenuje Tolgy. Jsme startup, který je založený letos v březnu. A snažíme se vlastně pomocí open source nástroje usnadnit lokalizaci webových aplikací obecně. Tolgy je prostě otevřený nástroj, který maximálně zjednodušuje proces překladu webových aplikací do různých světových jazyků. V budoucnu bychom se chtěli zaměřit i na jiný software, i na desktopové aplikace nebo mobilní aplikace. O čem budu mluvit? Popíšu tady ten běžný způsob lokalizace webových aplikací, tak jak ho možná někteří znáte dnes a se kterým mají běžně programátoři zkušenosti. Ukážu vám, jak se to dá snadno udělat s naším nástrojem. Pak se zastavím na chvíli u ICU message formátu, což je velmi silný nástroj pro velmi silný formát pro formátování zpráv. A potom ukážu, jak si připravit aplikaci přeloženou pomocí našeho nástroje na produkci. A potom zmíním i jiné nástroje, které se dají použít pro překlady aplikací obecně. Tak jak vypadá ten běžný lokalizační proces? Já jako vývojář, když vyvíjím aplikaci, tak do toho svého kódu, té svojí aplikace, vkládám často nějaké řetězce, nějaké klíče, které se následně překládají pomocí nějakých lokalizačních souborů, nějakých knihoven, které toto umožňují. Takže když chci přidat nový překlad, tak musím vytvořit ten nový klíč ve zdrojovém kódu, pak musím nějakým způsobem tyto klíče dostat do těch souborů z překlady, dá se to dělat extrakcí nebo se to dá dělat ručně, kdy je tam prostě přidám. No a následně ten klíč musím přeložit do svého mateřského jazyka nebo do angličtiny nebo do obojího a následně musím teda zkontrolovat, jestli jsem to udělal správně, jestli jsem třeba nerozbil layout a tak dál. Větší problém je úprava existujících textů, kdy za mnou přijde někdo z mojí firmy například a řekne, že bych chtěl změnit nějaký konkrétní text na té stránce, v té webové aplikaci a já musím zjistit, který klíč odpovídá vlastně tomu textu. Takže já musím jít do těch souborů s těmi překlady, najít ten text, o kterém on mluví, potom ověřit v kódu, jestli je to teda skutečně ten klíč, jestli tam náhodou podobný text nevyskytuje víckrát, tak když ano, musím najít ten správný, změnit ho, uložit ty lokalizační soubory a vlastně jako udělat nový commit prostě a opět zkontrolovat, jestli jsem to přiložil správně, jestli jsem to nerozbil a tak dál. A to vůbec nejhorší, ten vůbec nejhorší problém je, když si tu aplikaci nechat přeložit překladatelem. V takovém případě já musím vzít vlastně ty lokalizační data a záleží na tom, jestli je to překladatel, který má z překlady softwaru nějaké větší zkušenosti, anebo jestli je to nějaká běžná agentura, která třeba očekává Excel, takže vy musíte ty data vzít a vlastně jako poskytnout je ve formátu, jaký chce ten překladatel. A když mu je teda předáte, tak velmi často ti překladatelé budou klást hodně otázek ohledně kontextu těch překladů, anebo se prostě ptát nebudou a poskytnou ty překlady špatně. Příklad chyb, které vznikají jako z neznalosti kontextu, může být třeba tady to he had glasses on his eyes, kdy to překladatel může přeložit jako měl na očích skleničky, protože neví, jestli glasses jsou v tomhle kontextu skleničky, nebo jestli jsou to brýle. Stejně tak slovíčko uložit v angličtině má víc významu, může to být třeba uložit nebo ušetřit. V softwaru je to dost často uložit, ale když by to byla třeba bankovní aplikace, tak se ten překladatel prostě splete. A proto se prostě musí ptát na ten kontext, aby to nedopadlo třeba takhle. No a akorát oni se dost často na ten kontext neptají a prostě vrátí vám stejně ty špatné překlady. A vy ty špatné překlady prostě vezmete a dáte je do toho kódu.
ale často, když vám to vrátí v tom Excelu, tak musí zase ten Excel nějak jako vzít, teďka ho musíte nějak konvertovat do toho formátu, který používá ten váš software. A pak je dobré zase to ověřit, jestli to něco nerozbilo a jestli je to skutečně přeloženo správně, což je docela těžké, vzhledem k tomu, že vy ten cizí jazyk neznáte a proto jste si zaplatili tu agenturu, aby vám to přeložila, takže dělat nad tím překladem nějakou kontrolu další je celkem problém. A stejně musíte pravděpodobně tu aplikaci vzít a jako umožnit do ní přístup tomu překladateli, aby si to sám mohl proklikat a zkontrolovat, jestli teda to přeložil dobře tímhle způsobem. A my se tomu vlastně snažíme zamezit, zaprvé snažíme se zamezit tomu, aby v tom procesu toho překladu toho softwaru byly ty zbytečné operace, aby ten vývojář nemusel editovat ty soubory s těmi překlady a aby ti překladatelé měli kontext a zároveň taky mohli překládat, aniž by tam si museli pořád vyměňovat e-maily s těmi vývojáři nebo s někým z té firmy, kdo to potom přeposílá těm vývojářům. Že vlastně při tom způsobu, který jsem teďka popsal, je potřeba vývojář jakoby na každý ten úkon, na jakoukoliv změnu překladu, na celé překladu celého toho softwaru je taky potřeba, aby tam ty překlady zase nahrál a vytvořil ten nový release nebo to commitnul. No a teďka to já ukážu, jak se to dá dělat s tím naším nástrojem. Vlastně já tady mám nějakou ukázkovou React aplikaci, kterou mám teda přeloženou do češtiny a angličtiny a vidím, že i v takto jednoduché aplikaci já teda tam jako nemám možností co dělat, můžu tam přidat nový task, třeba udělat přednášku, ten task můžu smazat a to je vlastně všechno, co v té aplikaci můžu dělat, ale i takhle malé aplikaci mám několik textů, které tady můžu přeložit, mám tady ten nadpis, mám tady ten podnadpis, tady mám ten popis toho nového tasku, mám tady to tlačítko na to smazání, mám tady to tlačítko na to přidání. A když používám Tolgi, když mám Tolgi integrováno do svojí aplikace, tohle je teda aplikace v Reactu, ale dá se to integrovat i do aplikací v Angularu nebo v jakémkoliv jiném frameworku, tak potom, co zmáčknu Alt na klávesnici, tak můžu vlastně najíždět na ty texty s myší, na ty texty, které jsou přeloženy s myší a můžu je i hned přeložit. Když na ně kliknu, tak se mi otevře takovýto dialog, ve kterém já můžu okamžitě ten text změnit. Takže když tady třeba řeknu Welcome to my cool app, tak to uložím a hnedka se to přepsalo. A já vlastně nemusím dělat vůbec nic z těch věcí, které jsem tam popisoval v tom běžném procesu. Já jako vývojář prostě jenom otevřu dialog, změním to a je to hotovo. A nemusím editovat žádné soubory, nemusím nic extrahovat. A vlastně to přeložení toho textu trvá asi tak dlouho, jako napsat ten text. A to je jako velká výhoda, protože tohle to může dělat vlastně kdokoliv, komu poskytnete tu instanci té svojí aplikace. Takže to můžete poskytnout tomu překladateli. Ten překladatel může jít v té aplikaci, překládat to přímo v ní. A když to nechce udělat, tak má druhou možnost a může jít tady do té naší platformy. Takhle vypadá to UI té platformy a já můžu jít tady do té své aplikace, kde mám vlastně všechny ty překlady pohromadě. Takže já můžu editovat ty překlady jak tady, tak zároveň v té aplikaci, kterou si vyvíjím přímo. Takže pokud jako překladatel chci překládat všechno naraz, tak nemusím klikat v té aplikaci, ale můžu si otevřít tady tu platformu a v této všechno editovat. Zároveň, když tohle to překladatel dělá, tak by právě přišel o ten kontext, protože tady vidí add, ale nevidí, kde to v té stránce je. A proto já mu jako vývojář můžu poskytnout velmi snadno screenshoty z té aplikace. Znamená, když najdu s autem, tak tady má možnost take screenshot. Toto nám umožňuje plugin do webového prohlížeče Chrome, který vlastně umí jako vyfotit ten screenshot. Takže já můžu tady říct take screenshot, vidím, že to mám jako podbarveno ten konkrétní text, jehož kontext poskytuju tím screenshotem a můžu ho nauploadovat. A jakmile jsem ho nauploadoval,
tak který to byl ten welcome, tak tady rovnou máme. Takže si to právě jako překladatel můžu rovnou tady otevřít a vidím ten kontext, tudíž ani nemusím chodit do té aplikace. Ale můžu, když mi poskytne vývojář ten přístup do té aplikace s možností editace, tak jako překladatel to můžu měnit přímo tam. A to vlastně komukoliv z té firmy umožňuje případně se starat o ty překlady a vlastně ta celá činnost jako nezávisí potom jenom na těch vývojářích. To může ušetřit poměrně dost času. Možná je dobrá otázka to, jak vlastně to do toho svého projektu naintegruju, protože to může vypadat jako, že to je poměrně složité, ale ono je to velmi jednoduché. Mám teda tu aplikaci v Reactu, ale ta integrace není jako rozdílně složitá v Angularu, je to v podstatě jako náročné úplně stejně. A když to chci integrovat do toho svého nástroje, tak jediné do toho svého projektu, tak jediné, co musím udělat, je, že musím obalit ten svůj kód té aplikace tady tou komponentou TollG Provider, která vlastně poskytuje kontext jako celému tomu celé té integraci tady konkrétně pro React. A díky tomu, že to obalím, poskytnu nějaký API klíč, kterým se vlastně autentizuji pro tu in-context lokalizaci a pro to, abych ty překlady získal nějakého URL toho API, tak na základě těch hodnot, které tady zadám, tak potom můžu používat vevnitř v tom svém aplikačním kódu tady tuto T komponentu. Můžu použít i jiné možnosti než tu komponentu, ale ta komponenta je taková nejjednodušší, tak já ji tady ukážu. V aplikaci chci přidat nový překlad, například teda třeba překlad s klíčem hello people, tak ho prostě přidám v tom kódu, otevřu si tu svoji aplikaci a můžu to přeložit, takže do češtiny ahoj lidi, do angličtiny hello people a je to. Tak snadno vlastně můžu vytvářet překlady, aniž bych musel jakýmkoliv způsobem editovat nějaké lokalizační texty nebo něco exportovat. Je to velmi snadno. Takže teď bych se trochu dotknul ICU message formátu, což je formát, který slouží pro formátování zpráv a zejména parametrů, které do těch zpráv můžu vkládat. Já to tady ukážu na příkladu, kdy já do té své aplikace místo toho Hello People vložím People Count a budu chtít prostě zobrazit počet lidí a přidám tam tady parametr, který budu chtít zobrazit v rámci toho překladu. Parameters. A bude to teda nějaký parametr count. A já tam dám hodnotu 5. Teďka se trochu bojím, že už to budu mít přeloženo. A mám to přeloženo. Tak já ten parametr pojmenuji, já ten text pojmenuji jinak. Jmenuji PeopleCount 2 a já ten text můžu přeložit. Takže já budu chtít zobrazit v češtině, kolik je tady lidí. Tak si řeknu, je tu prostě tolik, kolik je tady lidí, takže PeopleCount count lidí a v angličtině here is here are. A mám vlastně přeloženo a teď jsem poskytnul parametr tomu překladu, takže místo toho count se vypsalo 5, tak jak jsem poskytl v tom kódu v tom parametru. To je fajn. A jako pěkně to funguje. Problém je, když tam například do toho parametru pošlu jako nějakou hodnotu, jako třeba
jako třeba hodnotu 1. A najednou to mám špatně, protože v angličtině bych měl jako říct here is one person, nebo něco takového. V češtině bych určitě neměl říct je tu jeden lidí, ale měl bych říct je tu jeden člověk. A ICU message format právě tento problém řeší a řeší ho velmi pěkně, kdy mi umožňuje vypsat různé hodnoty na základě jako hodnoty toho parametru. A my v té naší platformě máme proto poměrně pěknou podporu, že umožňujeme jako vykreslit, tady smažu, aby nás to narušilo. Umožňuje vykreslit ty hodnoty, nebo vypsat ty hodnoty, naformátovat je nějakým lepším, sofistikovaným způsobem na základě toho, jakou ten parametr má hodnotu. Takže já řeknu třeba, že v angličtině teda na základě toho parametru count chci ten parametr brát jako plurál. Řeknu, že je to plurál. V případě, že je tam 0 lidí, začnu teda od nuly, tak budu chtít vypsat úplně rozdílné věty. Takže to hydra smažu taky. A řeknu, že pokud je tady 0 lidí, tak chci vypsat here are no people. Pokud je tady jeden člověk, tak budu chtít říct here is one person. A pokud tady bude jakákoliv jiná hodnota lidí, tak budu chtít říct here are ta hodnota people. A tady je fajn, že právě jako na levé straně se mi rovnou zobrazují náhledy toho, jak to dopadne v různých těch případech. Takže já, když se na to podívám, tak here are no people je správně, here is one person je OK, a here are ten people je taky OK. Takže to mám dobře, vidím všechny ty hodnoty, které můžou nastat, a vidím, že to ve všech jako sedí. Co se týče češtiny, tak se dostáváme do poměrně jako komplikovanější situace. Protože v češtině mně nestačí tady ty tři formy, ale v češtině máme ještě rozdílnou formu, když je ten počet lidí mezi 2 a 5. Když máme dva lidi, tak chceme říct, jsou tu dva lidé, a ne je tu dva lidí. A pro tenhle případ má právě zase ICU message formát řešení. Umožňuje mi poskytnout takzvané klíčové slovo few, kdy já můžu říct, že pro tady ten počet few, který je právě pro češtinu definován mezi 2 a 4, chci zobrazit úplně jinou hodnotu. Takže já řeknu, jsou tu ten počet lidí lidé. Takže to, co je tady, musím smazat, a to, co je tady taky, protože ta věta se celá mění. Takže teda doplním ještě hodnotu other. Je tu ten počet lidí. A ještě doplním teda počty teda pro, když tady žádný člověk není. To znamená, není tu žádný člověk a ještě je tu jeden člověk. Ještě jsem neřekl, že je to plurál, což je podstatné. Tak. Najednou vidím, to celkem pěkně funguje, takže se mi vlastně pro všechny ty možnosti vysázely správné věci a i v případě, že je to číslo mezi 2 a 4, kdy potřebuju tuhletu formu, jsou tu dva lidé, nebo jsou tu tři lidé, nebo čtyři lidé, tak se mi to vypsalo správně. A tudíž mám dokonale vysázený překlad. Dokonale zpracovaný plurál. A to je velká výsada toho ICU message formátu.
protože on pokrývá i komplexnější věci, kdy vlastně třeba se můžu rozhodovat, jakou hodnotu vypíšu na základě jako různých vybraných hodnot, jako třeba pohlaví, takže já si můžu v případě, že se jedná o ženu, vypsat jiný text, než když se jedná o muže, což může být taky fajn. A vlastně vevnitř v tom ještě můžu řešit ten plurál jako zvlášť. Takže já to můžu různě jako používat v sobě, můžu to různě kombinovat. A to vlastně, já jsem se ještě nesetkal s formátem, který by tohle to uměl taky. Gettextový formát třeba neumí zvládnout víc než jeden plurál v jednom překladu, takže když máte jako víc, když máte víc těch plurálů v jednom textu, tak se s tím nedokáže poprat. ICU message formát zvládá úplně všechno, co vás napadne. Takže velmi doporučuji ICU message formát, ať už používáte TLG nebo jakoukoliv jinou knihovnu. Teďka bych ještě ukázal, jak si připravit tu aplikaci pro produkční režim, protože vy v produkčním režimu nechcete poskytovat ten API klíč, nechcete ho zaprvé jako pouštět do světa a s tím nechcete, aby vám kdokoliv na světě editoval ty překlady v té vaší živé aplikaci, takže samozřejmě pro produkční použití vy zaprvé nechcete umožnit lidem překládat jako vaše texty a zároveň chcete, aby to bylo rychlé a nechcete, aby se to stahovalo z nějakého jako externího API a chcete to používat prostě, chcete mít jako statický build, který vám, ve kterém budou ty překlady jako staticky poskytnuty a nebudou se od někud stahovat. A vy toho docílíte tím, že zaprvé teda jako odděláte ten API klíč, tak aby nebyl jako poskytnut, já tady na to používám ty environmentální proměnné, ty .env soubory, ale pro teď to zakomentuju jenom. Jinak bych to smazal z toho souboru. A můžu poskytnout tomu provideru jako statická data. A teďka ty data vezmu. Ty data můžu vyexportovat tady v té knihovně, můžu si je stáhnout jako nějaký zip JSONu a nebo případně můžu na to použít REST API, můžu si je vyexportovat strojově, když používám nějaký Continuous Integration nástroj, tak to nemusím dělat ručně, ale prostě můžu to dělat třeba, když se to builduje, ta aplikace. A ty překlady poskytnu tak, že dám jakoby tak toho jazyka, tu jazykovou značku, a mám víc možností, můžu tam poskytnout třeba jako objekt těch překladů, jako klíč hodnota, který právě na importu z těch souborů. Já už to teda mám tady vložené, takže já jsem to tam nekopíroval, ale vy si ten zip těch JSONů můžete stáhnout a nakopírovat to někam do zdrojového kódu té aplikace. No a pak to teda můžete tady buď to normálně naimportovat a poskytnout to tam jako objekt, ale já použiju dynamické importy. Takže já to poskytnu jako provider, jako funkci, která mi vrátí promise s tím naimportovaným souborem, s tím objektem teda. A použiju dynamický import a budu chtít z i18n teda pro angličtinu a budu chtít pro češtinu češtinu. Čárku. Tak. A teďka, když se vrátím do té aplikace, tak tam pravděpodobně bude chybět tak tam chybí ten překlad, protože já jsem si to vyexportoval už předtím, než tam ten překlad byl. Takže ten překlad tam není. Ale můžu vidět, že se teda používají ty překlady, že se používají ty statické překlady a že se tady jako nekomunikuje s tím restovým API. A zároveň díky tomu, že jsem použil ty dynamické importy, tak vzhledem k tomu, že používám Webpack jako součást Create React App aplikace, tak se to vlastně zabalilo zvlášť. Zabalilo se to tady do zvláštních chunků, které se stahují až v momentě, kdy se ten překlad potřebuje použít. Takže když uživatelé pravděpodobně nebudou nikdy potřebovat všechny jazyky, takže když máte větší aplikaci, tak je dobré to dělat právě přes ty dynamické importy, aby se to nestahovalo všechno zbytečně.
Ještě se to dá dělat dalšími cestami, které jsou popsané v dokumentaci. Tohle je taková doporučená pro aplikace, které nepotřebují nějaký server-side rendering nebo něco takového. Takže tolik k tomu převodu do produkčního módu. A to je teda z dema všechno. Asi je jasné, teda, že ta aplikace, že ta architektura je taková, že je vlastně nějaké REST API, což je v podstatě jako backend, který poskytuje data jak v té, jak té webové aplikaci, tím se myslí tady ta platforma, ta komunikuje se stejným REST API, se kterým komunikují ty SDKčka, které v rámci té vaší webové aplikace si stahují ty překlady z toho REST API a umožní právě ten in-context překlad, když se to nahraje se do té, do toho vložiště toho REST API. Takže, takže tak to funguje. Můžete si to nasadit lokálně, my používáme Docker, ale dá se to nasadit i jako přes Java, je to, můžete to prostě si pustit i bez Dockeru. Já to jenom ukážu, že vlastně je to docela jako jednoduché. Vy si to na jeden příkaz pustíte, fakt jako nedělám nic jiného než to, akorát jsem tam změnil port. A teďka, když se mi to pustí, tak si to můžu otevřít, až se to teda zapne, což jednou určitě přijde. A vidím tady, že jako tam, že je to úplně jednoduché. Není tady zaprvé žádná autorizace a autentizace, prostě to je všechno vypnuté a rovnou potom, co jsem si to pustil, se dostávám do toho rozhraní, kde jako rovnou můžu překládat. Prostě si vytvořím projekt a můžu si dát třeba češtinu a jako můžu hnedka s tím projektem pracovat. Takže, takže vlastně ta instalace lokálně jako netrvá vůbec dlouho a je to dost jednoduché. Pokud si to chci nasadit na nějaké cloudové infrastruktuře, chci to používat v týmu, tak si to můžu podle návodu tady použít nějaký předpřipravený Docker Compose file, nějak si ho jemně upravit. Je tady spousta konfiguračních možností, které můžete nastavovat pro ten server. Takže pokud si to chcete pustit na nějaké firemní architektuře, tak na infrastruktuře, tak to jde taky a doporučená cesta je Docker Compose. A pokud chcete použít instanci nasazenou u nás, tak je to tady na, na tom app Tolg.io, kde zatím nejsou povoleny registrace, ale pokud byste chtěli vytvořit účet, tak mi napište, my ty registrace povolíme někdy příští týden. Doteďka jsme neměli pořešeny úplně smluvní podmínky a takové věci, takže jsme to radši zavřeli a děláme to spíš, když o to někdo požádá. Pokud chcete mít to nasazené u nás, tak klidně napište. Já vám ten účet udělám. Co se týče budoucnosti toho nástroje, tak my v příštích třech měsících bychom chtěli dopsat nástroje pro automatizované překlady a pro takové ty překladatelské nástroje jako glosáře nebo překladovou paměť, které slouží pro zachování terminologie nebo pro znovu použití už přeložených textů. Chceme podporovat mobilní a desktopové aplikace, to bychom chtěli zvládnout někdy v příštím roce. A chtěli bychom napsat nějaké pluginy pro integrované prostředí a pro Figmu a pro XDčko třeba, aby už designéři třeba mohli poskytovat ty klíče a vývojáři už je jenom používali. Tím se vlastně ještě ta práce pro ty vývojáře jako zmenšila. Používáme na backendu Kotlin, používáme Spring Boot a jako produkční databázi používáme Postgre. Na frontendu používáme TypeScript, React a Material UI a na to nasazení používáme Docker a Kubernetes. Co se týče jiných nástrojů, tak těch proprietárních nástrojů, které se snaží o nějakou správu překladu, je hodně. Jedním z nich je třeba Crowdin, který se zaměřuje na open source projekty, takže to možná znáte. Sám ovšem open source není, takže vždycky musíte poskytnout data Crowdinu, když chcete něco si přiložit. Pak je tady Localize, to je poměrně nový projekt, je tak čtyřletý projekt, který je teďka jeden jako z nejpopulárnějších a asi je jich spousta dalších. Tyto teda nejsou open source, ale které open source jsou, tak třeba Weblate je open source, což je taky český nástroj a ten
se zaměřuje spíš na práci s Gitem, nedělá tu in-context lokalizaci, takže jako úplně se nezabývá tím usnadněním toho procesu, tak jako my. A pak je tady Pontoon od Mozilla, ty taky open source, taky nedělá in-context lokalizaci, dřív to dělal, nějak od toho ustoupili, nevím moc proč. Takže to jsou open source nástroje. Pokud byste se chtěli podívat na dokumentaci, tak na Talgy.io vlastně veškerá dokumentace, jak to nasadit, jak si to zaintegrovat do svých projektů a tak dál. A kdybyste mi chtěli napsat, tak tady je moje e-mailová adresa a určitě budeme hrozně rádi za jakýkoliv feedback nebo cokoliv, kdybyste chtěli pomoct se zaintegrováním toho projektu do toho nástroje, do svého projektu, tak já vám rád pomůžu, určitě budu rád za jakýkoliv feedback. Takže mě neváhejte napsat, pokud cokoliv máte. A pokud byste chtěli, tak tady jsou odkazy na GitHub, kde budem rádi za vaše hvězdy. A pokud byste se chtěli podívat na tyto slajdy, tak dole je odkaz. Bude se vám to snad dobře opisovat. Tak moc děkuju za váš čas. Snad vás to bavilo. Mějte se hezky.